Hele, Lubo, měli bychom ani se vystřelit růži. Já ji vezmu s sebou, ale příští týden, vole, na okoři. Co tam je na okoři? Prvního, na dětský den. Na dětský den a není tam nějaká taky muzika? Je, jo, je, tím já se nedokážu soustředit, když tebou mluvit. Přijďte, já chci tu kytku! Přijďte ho, sakra! Šťáva nedočkavá, vezmeme ji sebou. Na okoř, se Šťávou. Tak jo. Pojď s náma, Šťávo. A teď tu kytku. Tak 1. června. Jo? 1. června na okoři. A já to vemu kulometem, jo? Jenom my si to kvůli stále vyžívá, ty utrapačky.